kde mají segve, zpětný zrcátka, kámo. Zrovna jediná příjezdavka k tomuhle. Auto. Proč měl fakt, že ten viadukt tohle. Je normálně tahle ta rohlíková bageta, nebo jak to mám popsat. Tady stojí asi 7 korun. Tenhle most, to bude železniční most, ze kterého vytrhali Pražce, protože už je mi hop. A na konci tunel. Rozumíš, naše výprava. Kolona posledních bojovníků. Jestli si to podívat dolů, tak je to dobré, jsi šup. Z toho jde respekt, jo. A dělo buchy. Teďka se drhe perma? Je už skoro furt, no. My tam máme ty silné bloky, on ten vzadu, on vzadu, ne vepředu, ale vzadu je ten plat nízko. A pokud se neutrhne vepředu a nespříčí se, tak můžeme dál. Tak je, dobrý. No. No. Prosím. Je to jaký auto? To někdo jede k nám, kámo. Takhle, že tam přešli ve skupině, ať nejezdí nikdo proti, jur. Nebo co to je? Blbě průjezdné. Buď to tam někdo zahučel. Můžeme k němu dojet, tohle vypadá ještě průchozí. Oni píšou, ve dvou třetinách, že to je fajn. A tak asi pomalu můžeme jet, no. Tak k němu dojedeme k tomu, no. Co se stalo? Někdo tam je? Někdo tam zapad. Jeden teda nebo? Fuck. Jo? Jo, a pomůžeme jim. Psali, tunel do odvolání neprůjezdný. Jejda. Počkej, já jim písím, jestli chtějí pomoct. Tak uvidíme, no. Ne. A je to v prd, kámo. Ne, vyhrabem se. A je konec, kucí. Ale já si musím přijet, já jsem ještě moc jedu. Vy se ještě nově nemá, se neudělá do filmu. Je to na to. No jo. Jo. Co se stalo? Ale tam se sekli, kucí. Kámo, co to máte? Slušný, kámo. Kámo. Budem tahat? Jdem jim pomoct, klíče. Bacha. Myslím, že si máš, že jsme moc jako navojali. Ne, kámo, to jsme na začátku teprv. Ještě není vidět světlo na konci tunelu? Kéž by. Kámo, tady jsou, tady to je věc jako svině, ty vole. On to fakt s***** rozjezdili, vole. Kámo, olej. Jejde. To máte naviják? Jo, to bude kouzelný ještě tohle. Tyhle, já mám strach docela s tou naší těžkou krávou. Pustá Berta. Co bude hodit? Jo, dobrá. A tohle to je co? To se nebořil. Tohle to jsme tam návali, aby se rozjel. Aha. To jsme ho popotáhli tam, my jsme byli někde tamhle. Ale vidíte někdo? Já ho teďka nevidím vůbec. Asi je linku. Puchví.
Tak mi taky líznete, kluci. Nějaký šutr nebo tohle pod to. Mám to tam trošku daný, jo? Zahrabanej, víč? Já jsem se kusit po vytách, já už tam mám zpátky pod tím. Tak zkusíme, uvidíme. A on se rozjel díky tomu taky, že byl blízko toho vůbec. Ne, on se rozjel, protože má navíjat. On se z toho vyprostil. Padalo v rubníku nejlepší, jo? No, asi jo, no. Tak to bylo až na Ostrava 320. Ale dal bych tam maximálně dvojku a držel, prostě asi. Jako dostal jsem šutrem, ale já popravdě nevím, bych radši dál. Ale pomalu, nedrá! Těžký. Tlustá Berta, no. Dobrý. Nejsou už tak ještě ty prčka. Další. Tam nejsou takový kolíky, jo. No, potřebný nejsou, použijeme lehký auta. Já si vyskočil kvalt, to vypadá. Třeba smrdí ti to hodně. Dodržel mi to. Bylo toho auta v les. Nevím, je mi to jedno. Já jsem měl baterku v GoPro. Já jsem byl v té feldě. Já jsem byl v feldě. Proč? Tak by počkal. Ten za náma. Tam mě zařval jet, tak jsem měl. Ale dělá to dobře, akorát to bylo to ani do smrti, ty vole. Jakoby jela v pohodě, akorát no jak je lehká, tak mezi těma prostě tancovala. Nebej to ty, tak nevím. Já jsem pohodě. Ne, naspíš nahoru, že najednou všichni jako dělej, vole, já jsem se tam měnil baterku v GoPro, že jo. Kamo do p***a, dostaneme auto, nedostaneme na následí auto a mě vlastně myslí do p***a. What the fuck, pánové? A mě to v tu chvíli zarazilo, říkám, what? To se omlouvám, že jsem tě vás dohout, a to je to.
kámo. To jsem právě chtěl říct, aby jsme udělali, vole. Fuj. Tak ta majka je boží. díky. Co blázni. Kámo, tohle to bylo něco nepředstavitelného a tahle ta cesta taky. Takovýhle peklo už nechci. No, jako bylo to zajímavé, místa byla vtipný, ale jako v okamžiku, kdy nás vyjede auto a ty tam najednou naše vlastní zmizí v dáli a teď nevíš, kdo sedí za volantem. Aha. Bylo to dobré, bylo to zajímavé. Jo, ale kdybychom to zapadli sami, vole, tak nevím, co budeme dělat. To ale prachu tam bylo požehnaně. Ty máš mi svítý. Máme vůbec respirátor, nebo ani ho. No. Říkají, že to je stovka. Nemůžeme si dělat tolik srandy z mapy.cz, jo. Můžem. Jakoby vždycky, když jedu někam, tak mě mapy.cz dovede úplně někam, kde to vůbec nedává smysl. Naposled nás vedli do nějakého bahňáku. No, mapy.cz zase. Mapy.cz, kámo. Sněží. Tohle jsem chtěl zažít. Sníh. Jo, to, co ty si měl na tom lednovým. První sníh na Gumbalkánu. Tohle to ne, typy. Kámo. Hodinky. Dáme to? Dobrý. Fu. Jsme celý. Moc nechybělo, kámo. Je zima. Kámo, tak tohle to bylo za minutu 12, ty vole. Já jsem si říkal, kámo, most, ty vole, dělík, nevím. Aha, že by... Já jsem to tušil, že to přijde. Tohle je to jako nepříjemný zážitek. Dneska jsem strašně chtěl prasit na sněhu. A teď mám konečně příležitost. A co je krásný? Není to mým autem. Bacha, pomalu, vole. Jo. To byla přírodní brzda, nebo co? Trochu. Kloužem. Jo. Ale víš co, myslím si, kdyby to neuletělo tady. Kdy to uletí někde jinde, jo? To uletí třeba hned nebo 10 metrů jinde. Nemáš vzadu úplně vymetený gumy. Ne, jsou dobrý. Máme to s požehnáním ředitelství. Auta jsou schválená. To by dvakrát... Kumy jsou dobrý vzadu. Proto by třikrát ustřelila prf***o. Tak konečně můžeme začít prase. Ne. Máš tak krásu. Pomalu snakesy. Ne. Nerob. Jo, tady už někdo jaký smekoval. Já chci vidět medvědy. Zimní edice je opravdu zimní. Tak vole, čem to jedem? Už se ten rozhodl. To je on čo? On, to je ono. Bacha! Obrubník kam? To je ten čurbek, kam chcem mít. Jo, otevřené dvere. Je to ono. Čau! Se nedostanu ani ven z toho auta, počkej. Ty už jsi zničil dvoje dveře. Já jsem rozbil rozbitý auto, ale... Ne, to auto bylo v pořádku. To uděláme na klasika, vole. Ne. Rozbil mi už druhý dveře. Co, máš rozbitý dveře, chceš rozbit třetí? Ne. Hele, chrápem tady nebo ne? To záleží čistě na vás. Protože tady je jako zima, vole. Klika. Se spraví jako první. Ráno. A dobré. Mám chuť na pivo. No pověz, co se nám povedlo. To nám p***l. Já bych to taky typoval na nemocnicu. Co to peří tady, ty vole? No asi myši roztrhali, ty. Matračky? Ne, matračky, peřiny. Jo. Yeah. Kde vy jste úplně nahoře? Nahoře. A jak to vodní stát, jako nepřicházíš. Co tady je? Nic.
Takže to jsou nějaký pakovíčky, jo, hádám. No. Ježiš. Tam dát nemůžu, kámo. Ty vole. To nevím. To se neboje. Kámo, ty vole. Je to fajn to vidět. To je elektrika nějaká. Jo. Starý rozvody. Pokud jsme v Rumunsku, tak to mohlo fungovat celé 90. Jo, to bych v pantoflích fakt nešel. No, nedělím se tě. Ramínko, kámo, chcem? Ne. Tu. Čau. Čau. Madrace paplo, vypadá tady. Můžeš si toho pozbírat a udělat z toho peřinku. Tady jsem ještě nebyl. Asi ne, no. Peřiny. Stejný další pokojíky, pojď pryč. Tělo. Posledňáčka. A to jako si ten barák koupit a ho rekonstruovat. No, kámo, tak to. Blázen. Čau. Čauky. Kolega. Kámo, tady se někdo fakt zabydluje. Fajrung. Ještě je sprchu a bude to dokonalý. Pršet možná začne. To je možná se půjdu ohřát. Bude zima. No, tak se to přišel. Kdybyste si chtěli udělat tady s náma, tak možná jste poslední, kteří u nás žijou. Jsme rádi, budeme na vás vzpomínat. Dobře. Jo, je cítit. Jak chutná Karolínka. Páj. Karolíny jsou vždycky drsný, hloupý. Zase spadla. Jo, no, ale jsem si říkal, proč cítím šutry. Doba kamená. Já nevím, zatím si tady na tom jejich jídlo uděláme svoje jídlo. Dobrý večer, chlapci. Skol. Dobrý večer. Jo. Ahoj. To máte to fusíry na tom? No. Ale jestli vydržíš, tak já přiložím, jak si kluci vezmou maso a my si tam dáme dvou. Afiku. Kámo, to jak se děj. Ty vole. Ty to nedaj, podle mě. Stůj! To s prstem v nose teda. Prej ne. Do třetice. Asi přišlo na to, kde závora konečně. Jo, kde? Jo, čidlo, teploty. Čidlo. Motor si myslí totiž, že je teplej, proto nám nežaví. No. Tak to je to čidlo. Spread it on the bread. Bollocks. Cheese. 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 Odsud vítr fouká, tohle nám upadlo. To je dobré, to táhne. Máme ček. No, tak to je problém. Je, no.
Yeah. Česaný to kakao. Oh. To je depresivní jako kráva. Je, jako když jsme tady byli 22, tak to tady vypadalo jako mnohem líp. Opuštěný Luna Park, ty vole, vypadá jak z hororu tady, ty vole. Dobře zajezdit? Nebude světla? Nem nedám. Teď ani nelituji, že jsem si ten foťák nevzal. Tak jsem si dělal pusinku pusince. Ale zapomeň na to, bro. Zapomeň na to. Já tím neprojdu. Já tím neprojdu. Co, pusinku? Dej mi pusinku. To je romantika, ty vole. To je hrozný tady, kámo. Kámo, těch je, halo? Ty vole. Co kradeš? Takovou pusinku do ruky. No, mi ukradne. To je velmi pravděpodobné. Už tohle chlapa zabili v rány, vole. Chudák. Kde jsi ten pepperoni? On je spíše majitel, tak tohohle. Tak to tak vypadá. Vy z Pripěti bych měl ty vole větší zážitek než tohohle. V Pripěti by ty vrány vole měly obrovský vole svaly, že jo? A dvě hlavy, vole. Namakaný vrány. A zuby v zobáku, ty vole. Pryč, odsaď. Čistá fantázie normálně tohleto. Mnoho hezký rumunky tamhle vole, trošku, na druhé straně. Tak dvakrát se chodí do třetí třídy. Tady toho vyroste ve sklepě. Už mi tu kamerku vezmu tamhle. Co se děje? Tak asi nám sednul motor a trošku nám klepe oplech. Jejda. Sednulo to, že nějakou gumu pod to. To jsou silen bloky, ty vole. Silen bloky. Uvolnili šrou. Ty vole, mlhovka nám křupla, kámo. Bro? Co? Nám křupla mlhovka. Kde? Tady. Nám křupla mlhovka. Ty vole, kde je to? Podle mě to bylo od těch šutrů v tom tunelu. To byla nová. Kolik jsme chtěli dát těch piv? No, předvčerejšek 14 a včera asi ty vole 6. Takže 20, jo? No. Čau ti. Čau. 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 Taky se nám líbí ten provoz tady. Ale provoz je jako v pohodě, mezi nás ještě jako napadl ráno takový dementní nápad, že se půjdeme do Srbska, vole. Fakt. No jasně, takže jsme prošli dvě hraniční prohlídky, všechny věci nás vždycky na hodinu. Všechny věci nás otvírali, všechno prohledali, vole, když jsme jeli zpátky, protože to bude zpátky v podě vůbec, vytáhli psa, vole, a to stejný, vole. Jo, ale vezmu si ho tady všechny doklady, takhle vezmou tu lupu, ty vole, začnou to zkoumat. Viděli, máme nový techničák, takový jenom malý, už nemáme velký, že jo. To je to zkoumal, vole, co to jako je, že jo. Nezdál jsem se mu tak prý ještě řidičák, vole, jako tu lupu se světilka, jako na to čuměl. Čekám, to nás tady zabijde. Po cestě tam, ty vole, bude zvítáv, vole, jsem bral jako mastičku konopnou, vole, na to, ne, na ty, vole. Je to vypák z té taštičky, vole, jemu, co to je? A on říká, to je tma marihuanová mast, vole. Říkám, to neříkej předím, ne, ty vole. A on, no, jako lipstick, ne? No, okej, okay, vole. A v Srbsku, hele, musíme to někde vyhodit, ty si to, vole. A na té cestě zpátky říkám, tady ten čokl, ty vole, ten by to vyčmuchal, ty vole, tak to ještě pošlou, byl čokl, jo? Tak to pošlou na rozbor, ty vole, a budeme tady čekat 3 dny na výsledky, ty vole. Koukaj se do tašek, vole, vyskládejte všechno z tašky, vole, otevřte motor, vole. Samozřejmě otevíráme motor šrubováky, ale nevrátil jsem nám furt zpátky, vole. A já jsem nezavřel dveře, vole. Nezavřel, no? Divím. Tam má to louku, ne, ty vole? Louku, no, to máme nějaký nízký občas, takže my jsme chtěli najít zkratku a tu zkratku, na tuhle jsme se že jsme drhli už na mostě. Ale potom jsme jeli a na dálnici byla stojka a psali lidi prostě, že se tam stojí dlouho. Říkám, tak nejkudy pobědem, že jo? A už ani mapy tam nechtěli nám. Už prostě říkali, že ne, vole. Už ne. Takže koukáme dolů, ty koleje, vole, tak pro traktor. To je pevné, vole. Protože tady jsme sami, tady zůstaneme navždy. Tak nic, to otáčíme. Tady jsme to objeli dvěma hodinama a stejně jsme se v té koloni zasekli. Co pak tu máme? Co má být tamhle? Serbia. Takže Srbsko, co by kamenem dohodil? O, to zkus to kamenem dohodit, jo. Jo, a tady je fajn mi vyplý data. Do prd, já mám automat. Dobrý, jsem furt na telekomu. Taky. Mám sprcha. Ty znáš, že ty zbytky trajanova mostu jsou někde? Tu.
Chcete do Valhaly, tady je. Teď jsme tu, pak jedeme do Oršovy, a pak někam sem. Mám chuť si vzít suvenýr z toho mostu. To je pan táta. To vypadá jak nějaký prácedár. Haleť, prej tu nic není, max v obrazy a zastup tě kilo. Takže bych to tady asi pásoval. Hej, zlába nebo co? To je celý moděna, nehej. Co teda, dlábec ještě nějaký tady? Dal bych dlábec. Dal bych chalku. Abrakadabra, kámo. No. Tak my tam budeme rozpalovat uhlík, takže ono v klidu. No tak do cíle musí přijet ve stylu, ne? Však je. Ale na vodnici. Otočte si to. Pustám druna. Mňauko, čau. Ahoj. Slyším nějaký kachny. Okolo tyhletý ruiny. Doslova. Jsem tam tu. A. Ale to beru. Se kam někdo převlíkal, nechal to tam. Guma kam, není to na Felsku? Let's finish set up your community. Co se děje? Festival Medi, tak jsem to opravil. Zapni tam p***. Time in. Yeah. Trilo. Connection time out. Hele, jedem. To se asi nic novýho nedozvím. Tak Kuba tu cestu nedává. Tam není, jak se na to s***. V Čechách, když dáš nějaký market, tak tam většinou je Vietnamec, večerka. Tady, když dáš nějakýkoliv krámba, tak je tam broker. Zelda! Dár, díly. Je, Audinka. Čau. Nazdar. Ej, co toho kopeš, chuligáne? No, jsme tě chtěli přejet. Máme tady lyžovačku před Eibentalem, prosím. A za náma lyžujou prostě taky. Co se stalo? Zdár! No, ne, to není ono. Ne? To si říkal Tomášovo auto. Po hodině, ne? Jo, ty štart, kam nechle? With no case. Tři cilindrych už gana, kurva, ne se jevat. Kala, to je po třech cilindrech, už je kělou. Jezda starý. Hned skůra, co rogu mě pomne, by se kopila. To je za kýho roku tady jako nechaný? No je tam jednička, takže 2018 nebo 2019. Od té doby to tady hnije, jo? Jo, jo. Ty vole. Uj. Kamu mě už ty rezervy nebaví. No on to jede všude okolo, ty vole. To je děravý do k***. Jo. Vypadá, že tam žádná akce nebude. Tak kolik jsme toho tady vycht... Hodně. Půlka kanistru sice skončila na zemi, ale na rezervu už nejedu. Jo, díky. Tak co, potkáme tady autobus? Kamion. Když tak trup, kdyby jsi nebyl jistý, neviděl bys tam. Je, promiň, ono ti to... Je to trouby. Je to trouby. A tak trouby, trouby, víme, že to trouby. Kdo teď, vole, kdo z koho? Neskouzni, neskouzni. Dík. Tak poprvé se dovoluji zařadit čtverec. No, že u tebe jeden nikdy neví, co tam máš, zdarím k tý vyrakvený kulise. Tak čtverec jsme si užili. Co podle mě jede. Pak to strašně chroupe. Pak to pouštěte tadyhle.
Jo, díky. Pak se těším na moment, až někdo bude couvat, protože já to nebudu. Trup. To by mi to muselo troubit, vole. Ukaž ten vehikl. Nut, nut. Už tam budem. Ne. Tady bych fakt chtěl potkat Karosu. Michal nahoru? Horem. No. Chceme horem. No, chceme horem. Co jsi to zase vybral za cestu, kámo? Ne. A teďka tady potkáme vole kamion, vole. Já si říkám, jestli to je ta správná cesta nebo není, ono možná byla cesta níž. Cesta do nebe. On jedem někam do p***ole. To je cesta do Brna, ne, tohleto. Já vím, tady uhneš doleva. A tady doleva, stoj. Kam? Ne, tak nikde, jedem. Kam? Jeď. Na konci téhle cesty budu v Brně, nebo já nevím. Kdyby tudma dobrovolně jel. Kam teď? To že můžu zpátky, jo? Snad ne. No, jenom si slidím. Tam. Tohle je dobrý terén. Kámo! Chvíličko, pojď, pojď. Skolej. Skolej, ne, ne, ne. Miluju. Jestli to nevyjedem, no tak ne, tak nevědem, se... Nevyjedem, je to bahně jak svině. No tak já se... Já mám si tý zimní. To nevyjedu, kámo, to je rozhrabaný, kámo. Takže co, pečeme to? To, vole, teď to mení kupor, vole, tak jedem po silnici, kino. Takže to je Felicie, neznamená, že pojedu každou se... Vyřešeno. Tak je tak klidně, ale... Bacha díra. Přijel nějaký jiný. Jedem po původní trase. Vítajte v cíli a oslavatě a lepovali tě domů. Zatím ještě nevíme. Takže tak, a co cesta? Výborná. Dobrý? 10 z 10. Nejhustější tunel, klasika. Tak ty jak jsem to viděl na fotkách. Lár. Tak jo. Máme finishera, jo! Let's go! Tam je cíl, vole, tam je! Počkej, jde mi to ani cípne, vole. Počkej, já chci fotku. Jde tady more. Yeah, technology, Emma. You drove with you? With your group? Oh, they're friends. Yes, yeah, from Budapest. Yeah. Ah. Adam boarded. I said this is gonna be fucking ballsy. You're too high. Yeah, stop. Servus! Kurwa ją opaść! Witajcie, chłopcy w cíli! Tito! A ty to nenahodíš! Ha! Musíš taky vyřadit, když pustíš spojku, vole! To je ten stav, vlezeš do hospody, koukneš se na bar a jdeš zase zpátky a vyfotíš se u vstupu. A jak jste si to chlapi užili? Dobrý, pecka! Hlavně už to nechcípejte. Ale ho, cítě, co děláš, to chytne, plamenem. Je fakt, že dneska ráno to chytlo celkem dobře. Jo.
Pojezdky připadly, pojezdky down. Hlubota hrout, hlubota. Taky asi vypadlo. Tak zas fukáme. Back to the service. To je takhle knajpu, nezateplenu. Zdarvou šlu. Zdar. To merch. Merch? Já chci merch. Merch chcem. No víte, že když je to Gumbalkán, tak to musí mít aspoň jeden ten. Jdu bublinu. Zbytečně dobrý. Pojď. To by nesměl dlouho vlastně do CD. Paráda, je tam. Je tam. Vašák. Jak jí chutila Karolinka? Pocítil jsi to? Jo, Karolina byla dobrá, ty vole. A teďka jsi ji pocítil poznovu? Ne. Ještě nepřišla na řeč? Já si myslím, že byla ona, ale já jsem si to užil pěkně tady nahoře, takže dole už to nebylo tak strašně. Říkáš, přijďte zas. Jo, já mám radši, ale jako mě to nevadí. Musíš si to užít tady nahoře, pak to není Mordor jako dole, že jo? Hral jsi na kanoníra? Co? Hral jsi na kanoníra? Karolíra, vole. Řítní kanonýr? Jak si... Ty vole, to už se jenom vypadlo, ty vole. To jenom, jsem ani nemusel tlačit. Čau! Nárkucí! Čau! Čau, čau! Čau! Musíme z Aventálu zmizet, volíme teďka ještě Bukurešť, když bychom tady spali, tak už bychom to nestíhali, takže teďka jedeme někam co nejblíž a tam najdeme nějaký penzionek. Už po třetí stejná pumpa, stejný problém, hledové očko, nedoplnit. Repete. Tak z IBC jsme to hulili až sem někam do Krajoví. Z dvouhodinového tripu jsem stáhnul 15 minut, protože bychom nestíhali check-in, který nám napsali až po zaplacení a že není možnost refundu. Normálně my jsme měli chrápat v nějakým takovýmhle tom ghetto baráku. Takže se teďka řeší, kde vůbec budeme chrápat. Momentálně asi 5 minut do 10. hodiny. Co teď? No teď jedeme, tam našel nějaký jinačejší, hezčí a check-in mají do půlnoci. Tak a prachy vrátí tady? Prachy vrátí, psali, že to nestihnou připravit, ten apartmán. Tak jdem dál, check-in do půlnoci zní fajn. Ok, takže nějaký ghetto spaní, část druhá. Tom zmizel. Tome! Je tam ksem. Good. Měl by být tady někde naproti. Mám pocit, že by to mohlo být něco za těma, za tím. Ty vole, netoč mě, když se snažíme se ztratit. Ale mají tady tmu? To je jiný. 89. To je tohle. A tohle je Airbnb nebo? Ne, zvonek je rozbitý, to takhle dáme dál. Tady to je vybydlený. Takhle dáme dál, zobrazí dostupnost. Co je booking tedy? To jsem slyšel až sem. Radši jdu k autu, protože s pocitem, co všechno vezu, se bojím, že mi to tady někdo ukradne za ty 3 minuty, co jsem pryč od toho auta. Tak paštíku nám ještě nikdo neukradl, což je dobré. Jdu se mrknout na nějaký damage. Krom emočního si myslím, že se zatím drží velmi dobře. Ten je jak novej finisher. Oni novotou. Tady vlastně naše mojka. A myslím si, že pivka nám tady ještě povyrostou. Pusinku jsi mi tu nechal. Jo, nechal jsme tady pusinku. Tak ukáž. Kámo. Pivko nebo sprchu prvně? Pivko a pak sprchu. Dobrá. Jo, já jsem si myslel, že už jsem užhrali, jak se mi tam době chodí. Aha. Já mám takhle podlahu. Počkej, jako fakt. Ale jako i když se projdeš, si říkáš, tě, co to je, tady prostě díra. A tohle je takhle, a ten obraz je taky trošku nekřivo, a teď jsem úplně mimo.
Já si myslím, že můžeme být rádi jako... Jo, doufám, jakoby v tuhle tu hodinu. Jo, dveře jsou taky super, tohle mají takové špíru, které byly na ty... Prosto, pokud mi půjde ráno rozlepí okno. Cože? Zas tak ne. Tak ukáž. Sprcha, kámo, ne. Kámo, halo? Jdem bydlet, ne? Kolik to stálo? 170 až už něm, což odpíra. Krát 5. Nějaký 900, plácnu 50 korun, 900. A ty jsi ještě říkal plus snídaně? Tak to ze snídaně. Hustý. Tak pusinka. Pokud nepočítám sprchu z PET lahve, tak tohle je moje druhá Ofico Real Shit sprcha, na kterou se teďka těším jak malý kluk. Vyrážili jsme v pátek, první sprcha byla ze středy na čtvrtek, ve čtvrtek jsme se extrémně spotili a dneska je sobota. Takže jako very nice, takzvaně na prasáčka. Jinak Gumbalkán je o tom prachu a špíně, takže jestli někdo jezdí po hotelech jenom kvůli sprše, tak je to extrémní pusy. Tak jsem asi pusy. A jako bonus jsem tady vytopil koupelnu. Kamo, to už není možný, ty vole. Dobré ránko, stávalo se mi na jedničku. Nešlo, hnul nám někde auto. 30 tam zátarasa, ne. Tady někde, jo, tady naše konzerva. Klikám. Tom říkal, že mu to nějak hamstnul Rumun na brzdu a pak ho teda pouštěl. Pak to pak nějak vylezli, on je pro něco rumunsky, Tom ho poslal do všech míst. No a teď už nějak valí, takže máme jet. Prostě na Rumuna. Jo, on se ještě otáčí, pán. Hlavní bulevár. To je co, trojprouďák nebo co to je? To jsme ještě nepřišli do té zábavy, tak si nenabourej auto, prosím tě. Ale nevím, tam, kam jedeš? No taky, zůstaň teda tím pádem za tím Kawasaki Racing týmem, ty vole. Kdo to vymýšlel tady? No všichni, tady máš cizové cítí, druhý první, a tady počovací. Tamhle máš cedul, jak to vypadá. Tady si... Co? Pustí tě, nepustí tě, jo. Jedu. Jo. Pokud jsme to zahamovali, nevadí, shit happens, neznáme to. Tenhle tady vedle, jdem. Dole. No, to je hrozný. Zlatá Praha, kámo, se zapalazla. To Prahu nesnáším. Nevím, jak ty, já se u toho docela bavím. Ty kráso, to je obrovský. No to se mega těším. Příprouda silnice lemovaná panelákama. To je Bukurešť. No, mrzkně to tam. Proč ve dvou pravých průzích? No to je totiž nepochopitelný. Celý Rumunsko je nepochopitelný. No tak to je... Pána na unicyklu, tyjo. Odbočte vpravo, profesor doktor George Marinescu. To na hulva, tato střihnu do nějakého pruhu pro autobusy. Tak co, kámo? Cože? Tam se něco rýsuje, hoši. Tak jsme to našli. Odbočte vlevo. Jedem. Tyjo, to jsou baráky. No. Já nevím, jestli je to modrá zóna. Kámo, tak tohleto? Wow. A nám, že tohle je asi modrá zóna, ale... Podle mě je to placený, tamhle je cedule. Tak jo, kámo, jdeme sem. Kámo, to je very nice, tohleto. To je nějaká televíza. Kámo, to je obrovský tady. To je šílený. Plus tohleto ještě. Halo. Jsme tady před palácem, kámo. Čau. No, římský palác z výště. Tak celý tohle je rumunsko, je Italie z výště. Ale stejně jako, je to strašně šílený. Stejně jako tohle to jen tak nevidíš. Ano, protože na takovou kokotinu padlo hodně práce, hodně peněz a hodně síly. A hodně to, hladu, protože... To prostě nemůže být všude. Tak co? Praha má třeba strahovský stadion, on se taky už několik let normálně rozpadá. Strahovský stadion je taky kapitola sama pro sebe. Kámo, co to je? To je, kámo, Liliputi na závodech. Tohle chci na gumec, káre, to je tak krutý. Aj. Já k tomu nemám další slov, já třeba mám zážitek. Vole, já musel projít. Budovu neznám, to mě stačí doběhnout.
jako architektura beton a víc betonu. Nevím, z té architektury mám hlad. Normálně Felicii do pravěku. Si vůbec neužíváte historickou atmosféru. Nevím, já jsem jí dejchal v té koloně. To byla moje atmosféra. Kamo, tady je staročeský trdelník normálně. Janka Rubeše na ně. Pokud jsi bezdomovec, kup si dům. Tady nás spíš někdo okrade, ale... Nevím, člověče, moji peněženku, kdyby někdo ukradl, tak zapláče a něco mi tam přidá. Co to je, kámo? Víc teda fascinuje tohle, jako. Ten kekel. Fuj, to je bylo. Víš elektrikářské peklo? Jo, hlavně vedle plynu, co to je? Pak sedí babuška, vytáhne černícku. Jsou podvodné směnárny, vole. Vypadá jak Malostranská ulica. Hello. Hello. Where are you from? Czech Republic. From the Czech Republic. Okay. Looking for something special? Chicken lamb beef for traditional food. Jaký malý chálec teda? Ale jako asi... Leží táta, jestli berou kartu. Jenom nic. Já bych upřímně šel do té bubliny, aby mě neukradli. Bublina bude skleník, ale můžem zkusit. Už jenom proto, jak to vypadá. Taky jsem si říkal, že spíš ta bublina. Kámo. Leave it open. Pána někam zabere, tohle je to ještě vtipný. Je to velký. Ale tu mám strach, že bude skleník. Nevím, proč tady svítěj. Bé. Kámo, tady vedru jak svině. No to svítí tam nedávej, kámo. Což je. Bad hunter, vegetarian boy. Kámo, varuj mě. Vždycky leknu, jak to máš po tátovi. Hello, guys. Hello. I bring you something to drink? For me, hot chocolate, please. Hot chocolate? Do you have tonic? Yeah, chef 10, okay. Okay. Do you have kofla? What? Some cola. Cola? Okay. Tam kámo pošlu špatnýho lovce asi. Vegetariáda. To je vege? No tak to nechci. Jsi neulovil, tak máš kořínky. No to nechci. Já tam pošlu to pulled pork, ale burger. Jo, mně to došlo, že prostě ten joke nechápe. Tak pokoštujeme rumunskou kolču. Kofola better. And for me pulled pork burger. No, tak doufám, že si pochutná víc, než na tom slovensko-maďarském burgeru. Co máš ty? Co to je? Krutý řízek se sýrem, jo? Vidíme. Sice jo, a možná si jo, masa není moc. Kámo, to je dobrý jak svině. Cheeseburgers. Prostám to, na metrý odstav. Co to je, kámo? Co jsme vylezli z té restauračky, tak úplně stejně nás prosili ještě u dvou dalších hospod. Takže tady normálně lákalo pro turisty a tady ty zvony. Halo. Až to ve mně, že tady není žádný Vietnamec, u kterého bych si vzal energiťák. Zatím velmi v pořádku. Ok, tak to je nějaká historie. Teď se neumím mluvit. Chci kofein. Já chci kofein. Chci kofein. Boušu. Aspoň se to lesme, kámo. Po čtvrtý, kámo. Po čtvrtý. Umaranč. Nebo to už je moc zastrčený. Se boje. A zvíš, že překvapuje ta igelitka mezi barákama. A myslím, že tady někdo okrade. No cože. To je nějaká restauračka nezavřená. To je v baráku, aha. Shisha bar. Zpátky čekám, že se asi dostaneme. To kde nás vyfluslo. Jsme 2,5 hodiny pryč, cože to nějak uteklo. Brr. Komerečka, kámo. Yeah, čau. Už mě jíp, kámo. Kam jich chceme? K autu zpátky? Já tady nechci řevat, ale tohleto je strašný ghetto, kámo.
vypadám. Tady máme ten Arkul. Nevím, trošku vole. Nevím, věc toho kruháče někam do Ale ten Arkul si zaběhnem. A to nevím, myslíš, prostě semafor na kruháči. Počkej, tady je semafor? Tak ten jsem neviděl. No absolutně nevím, jak se tady má člověk vyznat. No, chceme z toho kruháče ven. Takže tady. Tak, jak to tady funguje? No, chceme z toho kruháče co nejdřív vypadnout, jedem. Tohle, chceme se asi vrátit hodnotou cestou, kde dál se otočíme. Oběť ho a dole vablikej. Dole vablikej. Podle navigace to jde. Eureka. Přes ten kruháč. Ty jsi dobrá. Řekli jsme si, že máme špatný záběr, tak jsme to trošku otočili. Přímo ním, vole. No to bys byl frajer, jako projet s tím obloukem, tyjo. Bych šel vyset, vole. Znamená, jeď. Počkej, ale... Bacha, je tam nějaký auto. Tady zmizel. No ne, to pí... Ale upřímně, mě ten... Je to tady mer. Protože by se Vojta k tomu chtěl vrátit, k tomu oblouku. Nechci. Říká, že nechce, takže tím pádem asi to uděláme směr Brn, přesně jak říkáš. Z úst mýho bratra lítají samý nadávku. Nazdar. Máš Donald? Nemáš. Mám. Nemáš, věř to. Že ne. Protože já se nebavím. Prodáváš kytky ve... Zprň se do prd další, kámo, čekuj. Zabáváme a řekneme, že nechcem, díky. Ten ho odrazuje to, že máme nejšpinavější auto. K nám radši ani nešel. Ale bohu se udělal, že dva kluci ty kytku nepotřebují. Co ty víš? Ty chceš kytku? Ne. Ty jsi na kytky? Ne. A dáváš kytky holkám? Ne. A chtěl bys? Ne. A chtějí holky od tebe kytku? Je holky vůbec mě. Já jsem se ptal na kytku, nedávaj otázky, na které se tě nikdo neptal. Nazdar. Nazdar. Vyjeďte pátým jezdem. Pátým? Doleva bych chtěl. Stoj! Jo. No, potřebujeme to tam, tam, kde jedou ta auta. Jeden, druhý. Zelená, jeden. A chceme tam. Tam? Tam, rovně. Tam, jo. Teď rovně, jo. To je majestátní. Tak možná popoje, jo. Stoj, stoj, stoj. Poběrem si to ještě jednou. Takže to je tenhle, jo? Tak. Za Rouvrem. Podle mýho jo. Rouvr nevím, kde je. Ten je z toho taky zmatený. Jo, hele, je to klidný, jedem. Je to klidný, jedem! Vole. Ale já se u toho docela bavil. Fakt, že jo. Já se taky bavil, vole. Jako chápu, že asi za volantem to musí být větší zábava, ale já jsem... Skoro bych bratra vyhodil vodu, ale tu nalazí to sám, protože to bylo docela zranda. Doporučuji, 10 z 10. A ten kureš, vole, je rozprclej, ty vole. Chtěl jsem říct tvoje máma čouka, ale to bych se urazil. Protože by to byla i moje máma. Desítka. Takže jdeme hledat. Aditivum. Pověz, koho jsme teďka potkali? Hele, teďka jsme potkali rodinku ze slovenské ambasády. Normálně jsme teďka šli tankovat. Na mě přišla paní dovnitř, úplně Gumbalkán? A já, co? A pak jsem nějak pochopil, že to prostě jsou ze slovenské ambasády, že tady pracujou. A dali jsme se nějak do řeči, takže zdravíme. Prýčka. Já se omlouvám za to první kolo tomu oblouku, protože já jsem tam tu zatáčku neviděl přes toho cyklistu. Tam byla značka a on zrovna projížděl skrz a já jenom do pí... To bylo ona. Může na to cyklista prostě. Nás to samozřejmě. Kam ten Tomáš vede? Prácha říká, já bych Tomášovi věřil. A já si říkám, počkej, ale Tomáš nás vede úplně na druhou stranu toho oblouku. No to jsem si pak užil, no ten oblouk skur. Já jsem si to taky užil v tomto oblouku. Já třeba ani nevěděl, že tam jsou semafory. Jinak tohle to nám zbývá do cíle, takže musíme sundat paštěc. Abychom měli menší odpor, abychom to mohli valit. Pat a Mat sundává Majku. Legenda. Šrouby už jim upadly na to střešní okýnko, teď už jenom zahodit někam kurtnu. Majka je role. Vážně chceš, aby všichni viděli ten bordel? Prostě je autentický, to není prostě fake. Autentický prostě je realita. To, autentický to je, to jo. Autentický bordel. Co máš dělat?
vorvaň, protože jsem se vorval. Dobrý. No vidíte, 10 km za hodinu navíc. Takhle se cestuje v krátký feldě. Nějak takhle to vypadalo a teďka valíme směr to zprostý slovo na B. Budapešť, Bukurešť, Brno. Mapy píšou 4,4 velmi dobré, nebo výborné. Kecaj, mapy.cz. Tak máme tady konečně Maďarsko. Prosím pěkně, 1:45. Cože? No to nikdo není? Jaha, tamhle je holčina. Kamo, ne, kufr ne. Tak dobré, hledali tady pacholky v kufru. Těším se na maďarský silnice. Kamo, už to začíná. You want car? ID? Only this? Okay. And car ID. Driving license? Yeah. Here. Tak to byl rychlý teda. Kam zaparkovali jsme sem někam na pole, protože už to nešlo. A Harry, te co? Police. Tak tady kluci píchli auto někam random a za dvě hoďky jsme tu měli návštěvu. Člověk ani nevyspí. Ale pán hodně v pohodě, to já jsem si říkal, teďka můžem. Já to už dovolíme dom. Ponzáci ty vole, udavačský kut. Jak Čecha. Já si říkám, kam jedeš? Kam? More. Být mokro všechno. Jaký je damage? Pojď mi čelovku. Tento přehlíd. Je tomu něco? Ach jo, vole. Vysklený. Trošku. Ale dobré. Jenom nárazník to od... Kdybych se rozhodl ten šutrák, kámo, já nevím, no. Každopádně mlhovku pozbírá. Mlhovka off, to už byla předtím. A tohle tam můžeš vrátit zpátky. Jo, to nic není, to neupadlo. A tohle to bude patřit k té mlhovce, hádám. Hele, berem všechno. Nemá tam bejt. Berem do kufru, kámo. Berem. To vrátíme, to je v pohodě. Jestli to z toho jenom seskočilo. Seskočilo z toho jednoho a tohle je otočený. Kurus, nárazníčko tady. Šup s ním do inventáře. Počkej, co je tohle? Není to v tom šprajsle? Víte vole, kdyby mě tam nechali ještě ty dvě hodiny, vole, tak se tam nestane. Ach, snad odjedem. Já jsem si říkal, kam je, nikam kam je, ale zprava. Jsem si toho všiml až pozdě. Šílený, ale proč to tady je? Uprostřed ničeho. Tohle to jsou mapy.cz, kámo. A tohle to je Waze z p***ní mapy.cz. Mapy.cz, kámo. Co? Jsi nás ťuknul? Jo. Čím nás jsem chápal. Jaký damage? Zase prostě... To je tohle? Jo, a zjistil jsem, že mi nesvítí světlo, ale to nejspíš už bylo. Nejde. Ještě že máme tu koulu. No, jako nuda je jedna věc. My jedeme normálně za asi 13 až 15 na 100. Tak se nám pojádat. Máte nějaká? Jako je to možný, protože z těch 500 jsme najednou spadli na 305. A teďka, jak jsem ti psal, že máme skoro půl nádrže na těch 100, tak kolem půlky je to teďka na nějakých 140. Ale že by za náma něco blilo, to jsem si nevšim. Profesionální řidič. Což? Profesionální řidič. Co nejvíš? Já nevím, no. To světlo nevím. Ne, nechci už krápat, pojedu. Kamo, vede, to je horší. Se vás snažím co pohánět celý týden, ale že se mi to takhle podaří, jsem nečekal. Auto to neustálo, nejsi jizikný na takovýhle. Pár koní navíc. Tak, z Maďarska do Maďarska, brzdě vole. On nelep se mu na tady jeden ťukanec byl. Políbili značku a tam dal pusu kouli.
Nejde tak uchylný. Jinak doslova nám mizí benzín. Na to, že průměrně sjedeme na jednu nádrž nějakých 450, teďka máme ujeto 150 a máme půlku, takže je něco špatně. Jakože by Felda brala 16 na 100, mi přijde divný. Je to divný. Mapy.cz. No, tak to vypadá trošku modernější, ale už je to trošku naplněnější pída. A podezříváme křivou tyč řízení, ještě k tomu. Cesta domů se velmi vyplatila. Kamo ta Bratislava, to je taky díra. Kamo ta 50 v obci mě nebaví. Nezvyk, co? Strašný. Prostě je vesnice, oproti Bukurešti. A kamo, neplácejeme místo na kartě Bratislavu. Prej nesvítí potkávačky. Tak, teď si spíš chci zadokumentovat sám, co se OneLifeu týče, zpětnou vazbu toho, jak ne. Jak ne, je to dobré. Tak, stačí. Like this. Nezapomeň si pustit plyn. Jestli máte pocit, že vypadáme jak zombie, tak zdání je správné. Včera jsme vyráželi z Bukurešti, teď jsme kousek za čárou v Čechách. A tohle to je první velký jídlo. A říkali jsme si, jak v Maďarsku přechrápeme. Tak akorát to nedopadlo. Do 2 hodin už tam byli policajti a vyháněli nás. Takže poučení pro příště zní, nespěte v Maďarsku. Nebo se být zašít.